odrazu. No super. Dobrý den, dnes již po 8. řadě zasedal krizový štáb Libereckého kraje. Aktuální informace máme tady hejtman Martin Půta. Dobrý den, pěkné odpoledne. A také Miroslava Wolfová, vedoucí oddělení krizového řízení Krajského úřadu Libereckého kraje. Pane hejtmane, máte úvodní slovo. Dobrý den, já bych chtěl, dámy a pánové, především představit paní inženýrku Wolfovou, která je šéfová krizového řízení Libereckého kraje. Ona vlastně vede celý krizový štáb, který se skládá z mnoha lidí mnoha profesí. Vlastně v tom krizovém štábu jsou zastoupeni lidé ze všech možných institucí a ten koordinuje postup všech prací v krizových situacích na území Libereckého kraje. Tak já paní inženýrku poprosím, jestli nám krátce řekne právě něco ke krizovému štábu, k tomu, jak zasedá, jak funguje a jak bude fungovat třeba o víkendu. Tak krizový štáb kraje je pracovním orgánem hejtmana, který při vzniku krizové situace ve správním obvodu kraje po vyhlášeném stavu, nouzovém stavu i jiných krizových stavů, které byly vyhlášeny, spolupracuje a připravuje návrhy na řešení krizových situací, a to především hejtmanovi. Krizový štáb zabezpečuje sledování a vyhodnocování stavu realizace plněných opatření a přijímané další situace organizacemi na spravovaném území. Krizový štáb zabezpečuje koordinaci, součinnost s ostatními orgány krizového řízení, posuzuje vývoj situace a připravuje návrhy na opatření k řešení dané situace. Krizový štáb Libereckého kraje se skládá z jednotlivých pracovních skupin, kdy součástí krizového štábu je bezpečnostní rada, která v okamžiku vzniku a vyhlášení nouzového stavu se stala součástí krizového štábu, a dále to jsou zástupci jednotlivých složek IZS jako armády, hasičského záchranného sboru a policie České republiky. O víkendu krizový štáb bude zasedat ve složení vedoucí stále pracovní skupiny, tajemník bezpečnostní rady, respektive tajemník krizového štábu, a dále potom skupina administrativy, která obsluhuje linku pro veřejnost, a to v období v časovém rozsahu 8 až 20 hodin. Já moc děkuju. Jenom tu informaci podtrhnu, krizový štáb bude fungovat i o víkendu, ale samozřejmě v nějakém víkendovém provozu, protože, jak už tady zaznělo, je to 8. zasedání krizového štábu v řadě, a představte si to tak, že vlastně všichni ti lidé chodí 8 dní v kuse do práce a snaží se vyřizovat všechny možné podněty, hledat řešení problémů, které vznikají, a taky řeší všechna opatření, tak jak byla schválena jak na úrovni kraje, tak na řízení, které schválila vláda České republiky právě od vyhlášení nouzového stavu. A já bych chtěl všem lidem, kteří v krizovém štábu Libereckého kraje pracují, moc poděkovat, protože to je práce neviditelná, ale opravdu důležitá. Už jenom sběr informací proto, abych já mohl každý den třeba ráno vyhodnotit věci, které se staly, věci, které jsou ty nejdůležitější pro ten daný den, tak je důležitý, bez něho by ty věci fungovat vůbec nemohly. A vlastně krizový štáb v Libereckém kraji zasedal naposledy při povodních v roce 2013 ve větším rozsahu, ale to byla věc, která byla krátkodobá. Já se trochu bojím toho, že ten současný nouzový stav nebude otázkou jen jednoho nebo dvou týdnů, ale nějaké delší doby. Takže ten víkend k odpočinku, k tomu, aby získali nějaké další síly všichni pracovníci krizového řízení a všichni členové krizového štábu, docela nutně potřebují. Tak já bych navrhoval, Filipe, dneska, že začneme možná některými otázkami. Já mám potom asi dvě témata, která chci zdůraznit. Ano, mikrofon. Tak, Leona Vacková z České tiskové kanceláře se ptá na několik dotazů. Na stránkách IDO jsou první opatření v omezování dopravy Trilexu, i když není úplně jasné, jak moc bude linka redukována. Můžete upřesnit, jak zásadně bude doprava omezena? Čeká omezení od soboty, případně od pondělí i další vlakové a autobusové spoje? Na jak rozsáhlá omezení se mají cestující připravit? Máte informace o tom, jak jsou regionální vlaky a autobusy aktuálně využívané? Tak ta situace není úplně jednoduchá a já se chci omluvit všem cestujícím za komplikace, ale asi to, co je úplně nejjednodušší, a já mám tady takový aktuální letáček, tak všechny potřebné informace jsou na stránkách Koridu na www.korid.cz. Je tam taky telefonní čísla na dispečing krajský. A já myslím, že tam, kde to není úplně jisté, tak je potřeba se dopředu podívat na webové stránky kraje, možná využít i informací od dispečingu. My se snažíme omezovat ty linky, které prostě nejsou využity, a vzhledem k tomu, jak postupně omezuje v tomto nouzovém stavu výroba, jak jednotlivé firmy uzavírají své závody nebo omezují provoz, tak se snažíme postupně utlumovat i jednotlivé linky, nejenom železnice, ale taky autobusů. Takže já jízdní řád přeříkávat nebudu, jsou tam omezení právě na těch spojích
večerních a nočních, ve kterých vlastně není žádný důvod, aby lidé někam jezdili, ani podle těch nařízení vlády nemohou. A chci vás všechny moc poprosit o jistou míru tolerance a trpělivosti. Zkuste dopředu, když budete cestu plánovat, tak na webu zjistit aktuální znění jízdních řádů. Ta doprava nejde omezit celorepublikové najednou. My jsme to včera projednávali s kolegyněmi a kolegy hejtmany, ale v různých krajích je ta situace různá. V různých krajích je různý podíl třeba automobilového průmyslu, který zavírá jako první. A i proto jsme se shodli na tom, že není možné udělat nějaké plošné omezení, jako byl třeba jeden z těch návrhů, že by měla veřejná doprava fungovat už jenom v módu, jako třeba o štědrém dnu, což je asi ten největší rozsah omezení, který je vůbec k dispozici. Další dotaz. Ve čtvrtek jste, pane hejtmane, informoval o tom, že starostové v rekreačních oblastech upozorňují na rekreanty, kteří tam jsou, a také jejich obavy z nákazy. Kontrolovala už dnes policie rekreační oblasti? Jsou nějaké informace o situaci? Ano, podle informací z dnešního krizového štábu od pana plukovníka Husáka, policie kontrolovala to, jestli hotely a další ubytovací zařízení dodržují nařízení vlády. Podle těch informací, které máme, tak ta nařízení jsou dodržována. Já myslím, že to, co se odehrává v těch posledních hodinách a vlastně už od včerejška, je to, že lidé, kteří mají nějakou rekreační nemovitost v našem kraji, třeba z Prahy nebo z okolí Prahy, tak prostě na víkend odjeli si odpočinout. A já tady chci poprosit o to, abychom rozlišovali lidi, kteří si jedou odpočinout do své vlastní nemovitosti, dodržují všechny pravidla, která znamenají třeba nošení roušky na veřejnosti, dodržují všechny bezpečnostní doporučení, a ty bychom chtěli oddělit od těch, kteří byli rozhodnutím svého praktického lékaře nebo krajské hygienické stanice vlastně posláni do karantény nebo do izolace. Ti by měli zůstat na těch místech, která nahlásili svým lékařům, a neměli by odjíždět někam jinam. To je taky věc, kterou jsme dnes řešili s panem ministrem vnitra Hamáčkem na videokonferenci hejtmanek a hejtmanů. A já mám příslib, že se policie bude seznamu těchto lidí věnovat, bude je prověřovat, bude je žádat o to, aby dodržovali podmínky karantény. Není to žádná legrace, oni jsou do té karantény odesláni z nějakých jasných, zásadních a závažných důvodů. A já tady chci moc poprosit všechny, aby karanténu dodržovali. A chci taky poprosit všem, chci taky poděkovat všem, kteří poslechli tu včerejší výzvu a zavolali na naši krajskou krizovou linku a informovali o tom, že jsou v karanténě a jsou na území Libereckého kraje, když tady nemají trvalý pobyt. Bylo to včera do večera 12 osob, 12 rodin. Ty informace jsou pro nás důležité především proto, že kdyby musel zasahovat třeba hasiči, policie nebo krajská záchranka, tak bychom chtěli vědět kvůli bezpečí záchranářů a dalších zaměstnanců IZS, že budou někde na místě, kde jsou lidé, kteří jsou v karanténě, kteří mohou být potenciálním zdrojem nákazy nemocí COVID-19. Leona Vasková se dále ptá. Dnes dosedlo předpolednem letadlo z Číny s ochrannými pomůckami. Kolik by toho mělo zamířit do Libereckého kraje a jak bude tento materiál rozdělen? Je pátek, máme nějaký souhrn, kolik roušek se podařilo kraji vlastními silami zajistit a rozdělit a kolik se zatím vyrobilo a rozvezlo dezinfekce. Bude výroba roušek i dezinfekce pokračovat i v příštím týdnu? Poprosím paní Wolfovou o informace tady k tomu. Tak v letadle je 1,1 milionu roušek FPP2, to znamená, není to ta nejvyšší ochrana pro zdravotníky. My jsme, protože to rozdělování je nejenom do krajů, ale taky do těch největších nemocnic na infekce pro záchranku, tak my jsme získali 22 500 těchto FPP2, těch respirátorů, které ale jsou pro 99,9% lidské činnosti více než dostatečné. Budeme je distribuovat buď v noci, nebo zítra ráno na zdravotnická zařízení, ústavy sociální péče, do dopravy, do dalších klíčových segmentů, které říkáme zkráceně kritická infrastruktura státu. Předpokládám, že další zásilka přistane v Praze zítra. Budeme ty věci rozdělovat samozřejmě postupně mezi všechny potřebné. Nebudeme a nejsme schopni je distribuovat jednotlivým občanům. Teď chci opravdu poprosit, aby se dál vybavovali své pomocí. Myslím, že plátěné roušky, že jsme na to jako Česká republika a i spousta dobrovolníků tady v regionu vytvořili takovou manufakturu. Já jsem slyšel ten vtip o tom, že šije celé Česko, a chci za to všem dobrovolníkům, dobrovolnicím moc poděkovat. Je to asi maximum, co teď umíme udělat, a ono i z dlouhodobého hlediska
rozdělovat jednorázové chirurgické roušky, ty nemocniční roušky, které vydrží 2 až 4 hodiny, mezi obyvatelstvo nedává žádný velký smysl. Myslím, že na nákupy a na ten omezený pohyb venku by mělo stačit to, čím jsou lidé vybaveni v tuhletu chvíli. Od pana ministra Hamáčka mám informaci, že by v těch dalších dnech, někde jsem si to tady psal, že by v těch dalších dnech mělo na letišti v Praze a v Pardubicích přistát dohromady 77 milionů kusů těch jednorázových roušek, 8,6 milionů kusů respirátorů FPP2, 300 tisíc kusů ochranných brýlí, 250 tisíc kusů štítů a 6 milionů kusů rukavic. To jsou věci, které budou primárně směřovat do zdravotnictví, ústavů sociální péče, pro policisty, záchranáře, hasiče, pro dopravce, do obchodů, tam, kde jsou ti lidé v každodenním kontaktu s větším množstvím osob, samozřejmě taky na úřady. Z tohohle toho důvodu my budeme vyrábět ty roušky z nanomateriálu i v příštím týdnu. Krajská manufaktura se už docela dobře rozjíždí. Ke včerejšímu večeru jsme měli vyrobeno a rozdistribováno víc než 5000 kusů. Předpokládáme, že přes víkend budeme schopni vyrobit dalších 10 000 kusů a chci moc poděkovat všem firmám a především všem šičkám, které budou o víkendu místo odpočinku pracovat. A budeme se s tím snažit zásobovat především nemocnice z pohledu těch jednorázových roušek. Oni mají totiž parametry velice blízké těm nejlepším, nejdražším respirátorům, které se jen tak pro informaci v tuhle chvíli prodávají za několik set korun. Myslím, že ty ceny, za které se dneska ochranné pomůcky prodávají, jsou dneska na 10násobku jejich běžné hodnoty a jsou tady dokonce spekulanti, kteří vám nabízejí, že vám tu běžnou roušku, tu na ty 2 hodiny, která normálně stojí 85 halířů, prodají za 30 korun. Tak to myslím, že je za hranicí nehoráznosti a pevně věřím, že takové věci nikdo nekupuje, protože to je, řekl bych, trochu vyděračská strategie. Roušky budeme vyrábět i v příštím týdnu. Linka na Severochemě má o víkendu volno a začne vyrábět zase od pondělí. My jsme byli schopni během včerejška zazásobovat, zaplnit potřeby Ústavu sociální péče a nemocnic. Dneska se rozváželo na 21 obcí 2. a 3. stupně a ty je distribuují dál do prostředí a v příštím týdnu budeme pokračovat ve výrobě. Podle té dnešní informace budeme schopni vyrábět i dezinfekci do rozprašovačů. Hledáme způsob, jak je distribuovat na všechny obce v kraji v nějakém přiměřeném množství, tak aby je mohli, nechci použít slovo nafasovat, ale získat i obyvatele, kteří žádnou zásobu nemají, protože ta dezinfekce rukou a okolí je samozřejmě jeden z těch předpokladů toho, aby se ta nemoc COVID-19 šířila co nejpomaleji. Další dotazy zaslala Alena Roubalová z portálu Genus.cz. Vítáte informace ministra zdravotnictví, že se budou informace o počtu nakažených uvádět po jednotlivých okresech? Řekl to včera v noci na vládní tiskové konferenci. Tak já jsem rád, že to řekl pan ministr a ještě raději jsem, že tady máme jako krajského hygienika pana doktora Valentu. My jsme na tomhle postupu domluveni vlastně už od začátku. Zveřejňujeme ty informace přesně v tom formátu. Nezveřejňujeme a nebudeme zveřejňovat jednotlivá místa. Nezveřejňujeme a nebudeme zveřejňovat identifikační údaje těch osob, ale zveřejňujeme vlastně způsob, kterým se pravděpodobně ti lidé k té nemoci dostali, to znamená, odkud přijeli, kde ji nejspíš získali, zveřejňujeme věk té osoby, zveřejňujeme to, jestli to je muž nebo žena a zveřejňujeme okres a budeme určitě v této informaci pokračovat. Na webových stránkách se dneska už dá najít mapa, podle které bystřejší spoluobčan přesně pozná, ze kterého města nebo ze které obce ti jednotliví nakažení, ty jednotlivé případy té nákazy jsou. A já myslím, že to je správně, že to je informační strategie, která je v pořádku, protože je prostě potřeba se chránit a informace si veřejnost zaslouží. Ale není vůbec důležité znát ty případy úplně do podrobností a myslím, že by to bylo i nebezpečné. Takže všichni, kdo mi píšete na Facebooku, odkud byl ten poslední 7. případ z okresu Českolipsko, tak vám řeknu úplně přesně, že byl z Českolipska. Další dotaz je takový odlehčující. Odhadnete, kolik hodin jste za poslední týden naspal a kolik lidí vůbec má krajský krizový štáb? Mílo, kolik má lidí krajský krizový štáb? Pokud by byl celý krajský krizový štáb, máme 30 lidí. No, těch 30 lidí vlastně pracuje od rána do večera. Já nevím, kolik jsem toho naspal, tak snažím se spát 5-6 hodin denně. To je nějaké moje minimum, pod které už nefunguju.
a budu se snažit spát teď o něco víc o víkendu. Ono to bez toho tak úplně nejde, ale je pravda, že vlastně od minulého čtvrtka do dneška jsme všichni v větším zápsahu, ale v takových krizových situacích to ani jinak úplně udělat nejde. Alena Roubalová se dále ptá, zaznamenala jsem, že si stomatologové v kraji stěžují na to, že pro ně nejsou určeny žádné ochranné pomůcky z vládní zásilky. Pokud je to pravda, jak bude organizována nezbytná stomatologická péče? My budeme stomatology zavážet vlastně v té zítřejší zásilce, to znamená, že zubaři budou mít FPP dvojky k dispozici, tak aby mohli fungovat. FPP trojky, ty respirátory na té nejvyšší úrovni rozděluje Ministerstvo zdravotnictví a tam bohužel žádnou informaci o tom, jestli se mu podařilo nějaké nakoupit v tuhle chvíli nemáme. My jsme zubaře zásobovali i těmi nanorouškami v tomhletom týdnu, takže snažíme se v té krizové situaci ty vládní zásilky nahradit našimi zdroji, které jsme tady vytvořili, a ještě jednou za to chci všem, kteří se na tom podílí, moc poděkovat, jak lidem z univerzity, tak samozřejmě lidem ze všech firm, které vlastně už od neděle byly schopny najít nějakou volnou kapacitu a výrobu vůbec zorganizovat. Ono to šití těch nanoroušek možná vypadá jako jednoduchá věc, ale když chcete dělat několik set nebo tisíc denně, tak proto musíte zorganizovat všechny ty podmínky. Tak to probíhá a já myslím, že minimálně celý příští týden tahle ta linka umístěná hned na několika místech nejenom Libereckého kraje bude fungovat dál. Poslední sada dotazů je od Jany Švecové z Libereckého deníku. První je, kolik dílen teď v režii kraje šije roušky z nanomateriálu? Tak jestli mám dobré informace, tak je to na 5 místech. Jedno místo je až v Chomutově, jinak šije mnoho dobrovolníků přímo na Technické univerzitě, moc za to děkuju. Já jsem je tam byl včera osobně pozdravit, aspoň na jedné dílně a poděkovat jim, tak hodně lidí, kteří normálně vzdělávají studenty nebo se věnují výzkumu, tak sedělo u svých vlastních domácích šicích strojů. Potom pro nás šijí další dvě firmy v Liberci, jedna firma v Hrádku nad Nisou, dvě firmy ve Stráži pod Ralskem a jedna firma v Chomutově. Kolik se jich denně dostane do distribučního centra kraje z tohoto zdroje a kolik z dalších míst od dobrovolníků, škol a případně dalších? Tak já jsem říkal, že my jsme do včerejšího večera rozdělili zhruba 5 000 těch roušek, dneska to byly další 3 000, které se rozvážely do jednotlivých zdravotnických zařízeních. Chci zdůraznit, že to nebyly nanoroušky jenom pro krajskou nemocnici Liberec, ale byly to nanoroušky obecně do celého zdravotnictví. Takže snažili jsme se tím vždycky vykrýt ty potřeby, tak kde byly aktuální. No a vedle toho jsme dostali od různých dárců 2 500 textilních roušek. Ty jsme rozdistribuovali různě do dopravy, do větších obchodů, pro celníky. Vlastně všude tam, kde lidé musí být v práci a jsou v každodenním kontaktu s větším množství osob. A samozřejmě bez dobrovolníků, kteří šijí po celém území kraje, by to fungovat nemohlo. A mám vždycky radost, když se dozvím, že někde nějaké město zorganizovalo vlastní manufakturu a zásobuje svoje nejbližší okolí nebo nějaká obec. Dá se nějak určit, kolik a komu se jich dostává, tedy těch roušek k praktickým lékařům a kolik do nemocnic a zdravotnické záchranné služby Libereckého kraje? My budeme určitě zveřejňovat nějaký týdenní přehled, takže v pondělí budeme vybaveni konkrétními čísly vlastně do konce tohoto týdne, včetně rozdělení toho, kolik těch věcí bylo z těch vládních zásilek, kolik věcí bylo tady nějakou samovýrobou, kolik jsme rozdělili té vyrobené dezinfekce. V tuhle chvíli Severochema vyrobila nějakých 36 000 litrů, které jsme už byli schopni rozdělit, a v té výrobě budeme pokračovat i v těch dalších dnech. A dneska jsme objednávali vlastně nabídku, se kterou nás oslovil pan ministr životního prostředí Richard Brabec. Budeme odebírat nějakou další dezinfekci podobného složení. Ona není nějak rozdílná ve větším balení, tak aby se dala distribuovat do každé poslední obce v těch příštích dnech a týdnech. A poslední otázka, jak budete řešit situaci v případě, kdy vláda rozhodne, že očekávaná zásilka z Číny nepůjde zdravotníkům a složkám IZS, ale veřejnosti? Tak já mám dneska informaci, že vláda se rozhodla správně, to znamená, že nejdřív udržíme v chodu zdravotnická zařízení, sociální služby a složky IZS a všechny potřebná místa, a že pro občany se zatím nic rozdělovat nebude. Ono rozdělit několik jednotek milionů roušek pro občany, když je v národě 10 milionů lidí, by stejně nedávalo žádný smysl, a já jsem rád, že si lidé poradili.
že si lidé vybavují sami. Myslím, že to ukázalo, že vždycky v krizovém stavu umíme držet pohromadě a chci za to všem moc poděkovat. Tak ještě pane hejtmane o nějaké závěrečné slovo, poprosím. Já jsem to říkal už včera, zopakuju to. Zastupitelstvo kraje se rozhodlo prodloužit vlastně všechny dotační fondy a programy v dotačním fondu, které byly takzvaně otevřeny a přijímaly žádosti, tak je prodloužit zhruba o 35 dní. Věříme, že za tu dobu už ten nouzový stav pomine, že žadatelé budou mít víc času na to připravit žádosti do jednotlivých dotačních fondů od podpory jednotek požární ochrany přes retenci vody v krajině až třeba po vodohospodářský fond ochrany vod. Takže posunuli jsme všechno a dostal jsem dneska za úkol od našeho životního prostředí zopakovat, že jednorázové roušky, ty, které si nevyvařujete a nepoužíváte je opakovaně, tak by měly být uloženy v plastovém pytli. Do toho plastového pytle by měly jít ještě v samostatném pytlíku, který by měl mít tloušku nejméně 0,2 mm. Přesně nevím, jak bych to ve své domácnosti změřil, ale prostě neměl by to být úplně ten mikroténový, takový jednoduchý igelitový pytlík a potom naplnění těmi rouškami by ten pytlík měl být zavázán, uložen v tom velkém igelitovém pytli. Prostě chovejte se k tomu odpadu racionálně. Vlastně všechno, co dýcháte, vám to prochází přes tu roušku a pokud je na tom něco, co by na tom být nemělo, tak je to nebezpečný odpad, se kterým je potřeba tak zacházet. Ale já myslím, že drtivá většina lidí se chová zodpovědně jak k sobě, tak ke svému okolí. Dneska ráno jsem už neviděl vlastně nikoho po cestě do práce bez roušky. Myslím, že se na to všichni zvykli. Je to opatření nutné, je to opatření, které by mělo umožnit našemu zdravotnictví zachytit ten první nával, náraz všech těch nemocných. A já věřím, že tu situaci všichni společně zvládneme. Chci vám všem moc poděkovat za trpělivost, za spolupráci a přeju vám pokud možno klidný víkend. Naberte během něho dostatek sil do těch dalších dnů, které nás společně čekají. Děkuju mnohokrát.